Tak jsem to restartnul Minecraft. Snad to pomůže. Možná došla paměť. Ten giga, co tady. Jdu pryč. Já nejdu. Kde jsem to umřel? Do prčic. Myslím, že někde na druhé straně. Já nevím, kde. Tak to ještě horší, než jsem si myslel. Nechal jsem si tady náhodou meč, já myslím, že jo. Pojď tady. Parchanti. Teď už si nebudete dovolovat. Jsou tak blbí, že si dovolujou furt? Cítni. To si s ním. Já okamžitě potřebuji najít ty moje věci, protože tam mám můj krásný meč. Ale to bude horší, to bude horší. Kde to mohlo být? Já si myslím, že to bylo někde. Někde. Někde to bylo, ale kde? Doufám, že se tady neobjeví. Ty porchonte. Ani nebouchneš, jo. Taková se šlama. Nejsem zkušenosti, aspoň jeden level, no, paráda. Do prčic, kde jsem to byl? Jsem byl někde za nějakým kopcem. No, ty jsi takhle trapně tady. Ale já se vyspím. Já se vyspím. Oni zmizej. Veselé budu moc. Oni nezmizej, oni na mě půjdou. Že jo? No, aspoň vyzkouším, co se stane, když budu spát a budou po mně příšery. Ježíš, zombo, nezdržuj. Pane bože, jako bys nevěděl, že vyhraju. Tak, co se stane? Někdo ťapé? Nic se nestalo. Dobrý, takže já jdu. Kde jsem to mohl být, do prčic? Vůbec nevím. Já mám hlad. Děšený na... Že ani nevím, kde to bylo. A tak budu 5 minut bloudit a ztratím ty věci všechny. Si nějak obejít. Tak bych přišel hlavně o ten meč, no. Že jsem si tam dal tu bednu. To bylo tak chytrý. Aspoň myslím, že to bylo někde u vody. Tady to nebude, to je blbost. Mně dojde jídlo ještě, no. Může být, nebo tamhle za tím hrbolem, za nějaký hrbol jsem se schoval. To je blbej hrbol tohle, to není ono. Do prčic, to je váj. Takhle daleko jsem nebyl, doufám. Meč mám taky skoro už rozbitej. A nebudu mít čím mlátit vůbec. Na Endermany se to zrovna hodilo tamto. A do prčic. No, kdybych když
musím, tak umlátím Endermana třeba rukou. Ale... co se stane, když mi dojde jídlo? Bude mě to zabíjet? Asi ne, když nemám hard obtížnost. Ale to už si tady vymýšlíte, ne? Tady. Nějaký zombický spawner. Tady jsem přece nikdy v životě nebyl. Haló, pomoc. Jestli jsem to přešel. To bude nejhorší. To bude tamhle v prostředku, na té prostřední hroudě. No, nevím. Ale maso, co to znamená? Znamená, že tady uhořel zombík. Mě úplně naprd. Tady by to někde mohlo být. Tady je to takový... no, co to je? Tady jsem chcíp. Asi. A věci tady nemám. To mi chcete říct. Že věci mi zmizely a zkušenosti ne, jo. Co to je zase za volovinu? To mám po meči teda. Kolik tenhle vydrží? Má nerozbitnost, takže trošku víc, no. No tak mám po meči takový pěkný meč. Kvůli nějakému blbýmu sekání. Co jsem tu udělal? Pryč. Jdu na Endermana. Kde mám bednu? Tady. Jsem byl takový kousek od toho, jo. No, to je dobrý teda. Kdybych šel druhou stranou, tak bych to... to bych to nevím. Tady 5 minut zase tady neběhám. Já nevím, co si to vymýšlí. Tím, že jsem se vyspal, to určitě není. Se nebere jako 5 minut. Bych se teda hodně divil, kdyby se to tak bralo. A tady mám jídla dost. No a měl jsem tam i stejky. Prčic. Sakra. Potřebuji si vyrobit krumpáč. A... asi všechno. Uhlí? Já nemám vůbec uhlí. Jo, tak to byla škoda teda tohletot. Jo, byl jsem připravený na všechno, ale to, že se to začne takhle cukat, to teda ne. No, už nevěděli jak na mě, jak by mě hra porazila, tak začala podvádět. No. To mám za to, že jsem se díval po textury. A já nechtěl, ono samo. Tak kolik je? Že on je foledne a potřebuji nějaký šutry udělat si pec. A nemám uhlí. Tady zase nic než poušť. Jo, tam byly někdy nějaký šutry. Tam by mohlo být i uhlí. Takže než tam dojdu, než dojdu zpátky, to zase abych neběhal. No, tam je něco hliněného, tak tam bude i něco kamenného. Enderman zatracený, za všechno může on. Ale tohle je štěrk. No, to je jíl.
Vypadá to jako štěrk, ale kdo ví. No jo, to je to štěrk. To nechci, takový blbosti. A jíl by měl být někde. A nějaký takový ten, nějaký jiný. Pořád chci vyrábět květináče. Nic nebude. Tak kde je to železo, ne? Šutry. Jsem zase na nějaký úplně jiný straně, než to bylo. Že mě se ještě nepřestalo čoudit a už mám hlad. Já si dojdu tamhle. Už nestíhám. Radši tady počkám na Endermana. Zrovna když hraju já, tak Endermani musí být vzácný zboží. To se mi snad zdá. Jo, a taky tam byl někde ten... No jo, tím bych si mohl ukrátit čas. Tam byl ten nějaký spawner na zombíky. Někde chrochtali. To zase abych to celý... Že já nemám nic. Já potřebuji uhlí. No, teoreticky možná nepotřebuju. No, teď přežiju noc. Teď když cípnu, tak mi to skoro nevadí. Mám 8 levelů, no. Tady zůstanu, tady budu na stráži. Zbytečně krumpáčem. Tady jsou nějaký strážní místo. Ani si ho neosvítím. Tak, po téhle noci najdu ten spawner. Jestli to bude spawner teda. A zkusil bych si tam nabrat aspoň ty ukradený levely. No, než přijdou Endermani, přesně vím, jak to dopadne. Přijde Enderman, a oni začnou mlátit. A já nemám ani brnění, tak to ani na něj nemusím čekat. Mě jednu prdne a je po mně. To je úplně v háji. To je v háji. To je podvod, ty věci jsem našel a měly tam být. Přece nemůžu takhle zabít Endermana na hatej. To nejde. No, ale kdybych si postavil nějakou jakou tu skrýš na něj. Já jsem viděl, že to někdo někdy nějak dělal. To bych ještě musel vidět, jak. Střípni. Aspoň, že mi dá jídlo. Enderman. Enderman. Já se obojím. Teď abych vymyslel nějakou tu takovou tu skrýč na něj. Já nevím jak. Hlavně ať po mně nestřílej ty paka. To budu mít asi málo. Enderman enemies. Já jsem tady. Já nevím. To, já dělám něco úplně, něco co vůbec neznám. Že postavím něco takhle. Tak tohle je dobře, to vím. No a teď bych potřeboval.
takhle, do toho zapad. To teda fakt nevím. Ježíš Maria, to je písek, blbej. Tak to asi neudělám. Z písku to asi neudělám. Kaktus, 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 pojď sem. Nezmizel jsi, Endermane? Buď tam. Nikdo mě nenapadá, vejte. Tamhle je druhej. Pane bože, teď to začne fungovat. Ale co kdybych to udělal? Prostě jenom takhle. Creeper. Srdíčka mi seber. Ježíš Maria. Ježíš Maria. Pane bože, nechte mě! No, hlavně jsem nic neudělal. Enderman trpělivě čeká. Endermane, pojď! Čekáte, on se sem přesto nedostane. Uvidíme, co se stane. Co když se na něj podívám. Co se děje? Pojď sem. Ho zabil. Ho zabil. Ježi, teď jsou tam dvě báby. Nic mi nedal. Parchant. To už je čtvrtý nebo pátý Enderman a nic mi nedal. Za celou hru. To hraje proti mě tohle. Daj mi tam dvě báby. Když se k tomu dalšímu Endermanu je nedostal. Není tam někde. Stejně určitě už asi zmizel. Já potřebuji nějaký normální jídlo, tohle se nedá. Zombík ten už mě vidí zase. Co? Není tam, no. Samozřejmě zmizel. Ježiši Maria. Oni se hrozně, no jedna bába už zmizela, hrozně rychle se odstranějí ty vzdálené příšery. Třeba jenom někam popošel, jo. Uby, nikam nepopošel. Ta bába taky nikam nepopošla, prostě zmizela. Enderman, tamhle. Si musím postavit nový bunkr na něj. Ty parchante, ale pojď sem.
Tebe dostanu a ty už mi něco dáš. Chrání tě pavouk, jo? Asi povíme. Já si klidně můžu počkat do rána, mě to nevadí. Tak, jak jsem to stavěl. Nějak to postavím takhle nějak proti němu. Nechte mě. Takhle, pak jsem tam měl takhle dvě. A konec. Aha. Ještě jednu radši. Aby to bylo kompletní. No, to už tam nedám. Tak. Jseš tam? Dobře, tak pojď. Moje kadibutka. Endermení kadibutka, pojď. Neřvi a pojď. Šumím na tebe. No, konečně. Blbec! On mi ukrad kostku. On mi to rozebírá. Já to tak nemyslel. Já to tak nemyslel. Endermane, buď hodnej. Ty jsi vůl. Ty parchante. Já to nechci vidět. Jděte s tím. Počkat, já jsem byl u toho mýho druhého svítícího místa. Tamhle, tak daleko. Jak se vám hoří? Dobře, už ho to uspalo. Ještě si střílí, drzej. Endermana radši zdrhnul. No a tohle tady po mně zůstane. Konec, že bych si stěžoval, ale... Endermane, kde jsi? Pojď sem! Vrať se! On mi rozebral můj záchod. Byl hlavní problém. Musím dělat silnější zdi. Jo, to asi projde. Když on jde zezadu, tak co já můžu dělat? Kulový. No, kdybych tady ty rohy uklidil, to by to šlo třeba líp. Já si vemu na to pískovec. To bude jednodušší. Musím se vydat nejdřív za nějakým jídlem. To se nedá takhle. Nebo že bych ten záchod postavil z kaktusů a on by se tam napích. To je vůbec tohleto pískovec, jo? To je něco tvrdýho, to chci. Když nejsou šutry, tak beru všechno. Tohle je ten vyhlazený, že jo. Že už tady nebude vůbec poznat, že to tady bylo.
Zmizni, líno, ale byl musitě. Se může hodit. Kde je nějaký ten vchod? Tak. Zde jsou i nějaký. Co to je? Jo, to je schod asi. Schod do zatáčky. Si toho naberu tolik, abych toho měl dostatek. Tak. To by mohlo stačit. Tak, jak to vypadá? Divně. Tak, i to vypadá líp. Ještě tohle. To tady hýzdí. Teď potřebuju jídlo. Kde je něco obyvatelného, krávama nebo něčím. A taky potřebuju šutry na pec. To je na schvál, zase tady je samá poušť na schvál. Tam musím, tam je nějaká savana. Hodem. Meč se mi rozseká, musím si vyrobit do zásoby aspoň železnej, abych nebyl překvapený. Já prostě aspoň bez jednoho voka neodejdu. Až já těch očí potřebuji hromadu. Kolik? 3, 6, 12, plus nějaký se rozbijou. Kolik? 15, 16, ty vado, to je skoro nemožný tohleto. Ovce. Vy ale dáváte jenom vlnu, jste blbí. Aspoň šutry bych tady mohl najít, když už ne... No, konečně, co? A uhlí. Je, to vede někam až moc. Raz, dva, tři, čtyři, pět... Hele, uhlí. Ale abych se vybavil brněním. To bych musel najít hodně železa. Já to asi budu muset... To kolik železa bych potřeboval. Proč to tady kácím? Přemýšlím v úzdi. To bych potřeboval... No, aspoň takových... 4, 5, 6... Takových 20 minimálně. Krumpáčem sekat dřevo, no, to jsem to dopracoval. Tak, okamžitě předělat, vyrobit, opravit, začít se zmáhat. Tohle, z toho jsem chtěl dělat klacky. Z toho jsem chtěl dělat kamenej meč. Potom jsem chtěl udělat sekeru, stačí jaký kamená. Potom jsem chtěl udělat louče, vlastně. Tak, proč mi to zůstalo takhle? Moc jich není teda. Ale vůbec v ruce nepotřebuju. Tak. Sekera. Hned je to lepší. Trochu dřeva. Skočím do jeskyně. Kouknu, jestli tam není železo. Tady bylo někde. A co s tím jídlem, sakra? Já nemůžu do jeskyně, já musím najít jídlo. V jeskyni nenajdu jídlo. Srandu.
ventýlko. Kráva. A pojď. Jami. Divný lagy. Tak, dej to sem všechno, tak. Kde to bylo zase? Bordel. To je to určitě. Jo, padej z toho semínka. Moc ne, teda. To bylo. Nějaký jiný vstup. Další. Já zase nevím, kde to bylo, pane bože. Právě se nedá orientovat. Ještě jsem si to označil světlem, který není vidět. Creeper. Ale prasata. Jdu je vymlátit. Může lagovat hra pro jednoho. Ale prasata. Tak. Už se stmívá, takže už to najdu za chvíli. Doufám. Světýlko, kde jsi? Běž. Op. Bych potřeboval postel asi. Nebo ne. Kašlu na to. Žádnou postel nepotřebuju. Potřebuji akorát si to tady trošku víc označit. Tak, teďka potřebuju ku podivu něco, co nikdo nečeká. To znamená tohle? Jo. Motiku. A pec. Pec sem šoupnu, tohle si vemu. Hodím do ní, nehodím, protože nemám. Nemám uhlí. Takže já se najím a jdu pro uhlí. A nebo bych mohl zasadit. A to vlastně nemusím jíst teďka. Já tady zasadím. Zase krompáčem takhle blbě. To můžu rovnou dělat takhle. Ještě tady ty dva. Tak, tady to zvorám. Zasadím tam obilí. Bych měl nějaký zásoby jídla. Trošku. Já bych to měl trošku větší. No, a mám už jenom jedno. Yeah.
bych mohl lovit. Endermeny a prd. Takže teďka musím do té jeskyně. Ta byla tady. Nebyla. Tak byla. Ne. Teď používám tohleto, nemám něco lepšího, hlínu mám, tak co dělám? Chcem rozsvítit, ať chci nebo nechci. 10 loučí. Aha, uhlí. Uhlí. To nikam nevede. A je tady železo. Dva kusy. No, uhlí je chytřejší. Ještě tady, tak. No a teďka musím sem do díry. Není to ještě něco na stropě zajímavého? Nic. Asi snad budu muset vyrobit tu lopatu ještě. A ne, nebudu vyrábět žádnou lopatu. Takhle umlátím dřevem. Aha, jsem měl jít dál, kdyby to náhodou spadlo. Já tě viděl. Creeper. Myslíš, že tě nevidím? Se tam schová a čeká. A sem nevíde. Sem nevyleze. Tak. Teďka můj úkol je najít nějaký železo. Abych měl nějaký brnění. Železo už jsem našel dva kousky, tady je třetí. Což je furt málo. Já se stejně budu se vrátit nahoru. No, i když běhat tady asi nepotřebuju, takže můžu. A nemůžu být v ohladu. A když tak se najím s knělým masem. Pojď ještě, tak, ještě, blíž. To nechci. Já říkám, že chci tohle. To jsem se zrovna udělat nechtěl. Hele, železo. Tam zatím nejdu. Povede sem, že jo? Tady je uhlí. Jdu sem, tady je to zajímavější. Jsem mohl zkusit... Když je třeba tohle a dám F3, ne, tak to nejde. To asi nejde ani, když jsem umřenej. Podívat se, kde jsem umřel, na jakých souřadnicích. Zkoušet to rozhodně nebudu. Musím to ucpat. Hlína stačí. Tak, ještě tady to. Že mě se rozbije krumpáč. Jsem si měl vzít dva. Dřeva mám dost, když tak vyrobím. Krát mi přijde, že v této hře moc rychle člověk postupuje. Protože dřevěný krumpáč si vyrobí a hned
ho vymění za kamenej. A ten hned vymění, skoro hned, vymění za železnej. A pak už je jenom diamant. Takže tohle rozhodně v ruce mít nepotřebuju. Teď jsem normální šutry. A nebo takhle hlínu. Šutry jsou takový obyčejnější než hlína. Protože jdou kopat rukou. Teda hlína jde kopat rukou. Proto je vhodnější si schovat. Co je tohle? Vede to někam? Železo? Železo, železo! Doufám, že to nikam nevede. Ne, ono to někam vede. A to je mi jedno, stejně na bagru železo. Tak, to je všechno. 26, 22 železa. Docela jde. Tohle bude slepý. Nebo ne? No. Potřebuju pochodně. Tam je co? Jo, to byl asi netopír. Takže pochodně, uhlí, hele, 64 uhlí, jo. Sakra, jsem se rozjel. Kostlivec, já tě vidím. Jdeš ke mně nebo nejdeš? Nejdeš, tak já k tobě taky nejdu. Uhlí, nebudu to už brát. Nejsem tady na uhelném dole. Ne, já věděl, že tady někde bude. No. Uhlí už mám dost, potřebuji jenom železo. A hlavně mi poukne krumpáč. A vracet se vyrábět nový nebudu, když tak vyrobím tady. A boom. Ještě ne, jo. Nějaký poctivý železo. No, tak už jsem to zakřik. Takže dřevo, prkna, máme kde? Nemáme nikde. A takže takhle. Udělám klacky, z klacků udělám krumpáč a rovnou ještě jeden pro jistotu, kdyby něco, tak tady si zaželezím. A to už by mi mohlo stačit, ne? Kolik ho mám? 36. To je 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Co mi ještě chybí? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 kusů bych měl mít asi. No ale když už jsem tady, že jo? Tak se do té slepé chodby podívám. No. Ten krafťák jsem si mohl vzít sebou. Uhlí. Uhlí. Kolik mám uhlího? 57. Když tak se můžu vždycky vrátit. Takže tudy zpátky. Tady jsem nebyl. Aha, to vede ještě někam dolů. A tohle vede někam do nikam. Tohle vede do uhláku. Já mám ubráno. Já
Jak to, že mám ubráno? Kouknu, co mě čeká tady. Kostlivec, aha. Ježišmarja. Luk jsem měl. Ten jsem možná hodil do bedny, ale asi ne, ten jsem měl v ruce. Jak jsem vysoko vůbec? 41. Tady všichni dovolujou. To je hrozný. Kostlivci vůbec nemají žádný vychování. Vůbec ale. Tak proto mám ubráno. Hele. Želízko. Tohle tak nemám rád, když už je to skoro rozbitý, já s tím hnu na další kostičku a můžu to kopat znova. Uhlí. A nic, no. Tady neměl moc dobrý bejvák. Tak ještě tady jsem nebyl. Uhlí, železo. No, zase. Oni chtějí prostě, abych šel dolů. Nejdřív tam dají díru. Já nikam nejdu. Teď mi tam dají schody. Už zase nemám pochodně. Teda nevím, jestli je to dvakrát dobrý nápad. Zase už vidím před očima diamanty, ale to ještě jsem moc vysoko. 36, no, to ještě moc vysoko. Když tam zalezu, jsem zrovna ne. Já se tam musím podívat. Jau, odkaď, kudy, kde, kdo? Ne, já jsem nechtěl jít. Proč? Jau, ty parchante, pojď sem. Chcípni, chcípni. Tam ne, ne, ne. Tam jsou doly. Kam jsem se zase došel do prčic? Zomba. Creeper! Já jsem se měl vrátit. Proč? Všechno moje železo do prčic. F3. To nefunguje. Živit. No, tak to jsem neudělal nejlíp. Já myslím, že se s tím můžu zase rozloučit. Kdybych se držel endermení tý. Endermeního poslání. Ne, já si musím jít prozkoumávat, co to tady vyrábím. Tak ale jakože... Že tam byl kostlivec, to jsem věděl. Že tam byl zombík, to jsem taky slyšel. Ale že tam přišel creeper, to teda už, to už bylo moc.
Musím rozhlídnout, kde jsem to vůbec byl. Nějaký tý savaně. No, tady samozřejmě savana nikde není. Jsem šel asi na druhou stranu. Když jsem koukal do toho moře. Tady jsem nakopával. Nechci se podceňovat, jo, ale jako... Mám takový neblahý pocit, že i kdybych tam doběh, jakože ne, tak by mě tam umlátili. Já tam musím pro to železo. Tam bylo takovýho železa do prčic. Tady zase neuvidím, ještě jsem si udělal ten sloup, ten by měl být vidět víc. A tamhle je. Aspoň jedna chytrá věc. Vzít věci a pryč. Ten kostlivec je nejhorší, když nemám brnění, tak to bolí. Co jsem to tady vypálil? Nic. Ani uhlí nemám. Jdu se pomstit dřevěným mečem. Já nevím, ale kudy jsem šel. Tady bylo milion kodeb. Vlastně sekej se mi to rovnou u lávy, to je nejlepší. A tudy jsem šel přece zpátky, ne? Kolem té lávy. Jsem si říkal, jdu zpátky, zpátky. A tady mě něco odlákalo. Tohle asi. No. A teď baboráť. Tudy jsem určitě šel až potom. Takže to bude ono. Šíp. Tady byla bitva. Jo, tady jsem zabil toho skeletona, který tady bydlel osamoceně. Tam to nikam nevedlo, tak jsem šel zpátky. Jsem šel takhle zpátky, jo. Železo. To mi neříkej, že jsem šel takhle zpátky. Teď už tady bloudím. Moje voda. Blbost. Jsem šel někam dál, tam to někam vedlo přece. Tady to je uhlárna. Tohle je slepý. Tady jsem šel. Tam byl ten slepej zombík. Teda kostlivec, jo, tamhle jsem šel. Tak. A tam jsem určitě nešel. Takhle. Hli! Tady mi dělali ty schody, ale tam tudy jsem nechtěl jít. Tak. Tamhle jsem šel. Tady nic nebylo, samozřejmě. Takže mi nezbylo, než skočit sem. Jo, tady jsem si udělal cestičku. Tady jsem skočil vodou. Puste mě ven. Tady jsem koukal, že nic není, tak jsem šel na druhou stranu. A tamhle jsem chcíp. Želízko, moje želízko, pojď ke mně. Oho, všechno, dejte mi to. Ježišmarja, rychle mi to dejte a jdu pryč. Ale počka, tady začíná. Jaká je tady výška? Tak, to máš za to, ty parchante. Světlo, lepší meč, to by mohlo zatím stačit. Oh, 49 železa. Tak co, cože je tady za výšku? 13, hele, tady už by mohly být diamanty, to bych zase mohl prozkoumat. Kamenej krumpáč. No, já bych sice měl jít dolů. Domů teda, když mě to tak vytrestalo, ale zase, když už jsem tady. Jo. To tady toho je. To bych se aspoň tady mohl porozhlínout trošku, ne? Malinko. Zomba. Přijde horem.
Skočí mi za krk, já to vím. Já už znám ty jeho triky. Co to bylo? Nějaký chrochtnutí divný. To je Enderman. Ale já s ním bojovat nebudu. Oni mě chtějí zase zabít. To známe. Co to tady zase na mě zkoušejí s tím železem? Radši na tu jejich hru nepřistoupím. Ale tamhle bych se mohl podívat, že jo, tady to bych mohl ucpat. No tak dělej. Tamhle, jestli tam náhodou není někde něco takového ve tvaru diamantu. Tvaru smrti tady toho je hodně, ale... Tohle by byla horší smrt. To by mi všechno schořelo. Nic tam nevidím, žádný diamant. Prčic. Te škody. Ještě se podívám sem. Kam vede. No, bouchni. Tohle co je, ale to vypadá jako železo nebo zlato. No, jsem čekal nějakou odměnu teda. Za takovou námahu tady. Zombáku. Já radši jdu. Nebo to špatně skončí. Pak tady ještě, kdybych se takhle jenom podíval. Koleje. No, diamanty tady moc ne to nerozdávaj. Já radši jdu zpátky. Hlavně nevím, kudy to je. No, aspoň jeden diamant mi dát mohli teda. Ale já si ještě potom prozkoumám. Teď mám daleko důležitější poslání. Najít cestu zpátky. To je někde ta nebezpečná díra do lávy. Bylo no, že by to bylo takhle bezpečný. Sakra. Že bych cestou nesvítil, jak jsem sem vskočil. Asi ne, v té rychlosti. No to je hezký teda. Kudy teď? Nahoru? Ježiši Maria, co tady dělám? Určitě to zacpat, no tímhle ne. Pak. O, tady je nějaká cesta. Tohle to tady ucpu, tak asi takhle ne. Musím pořešit nějak tuhle vodu. Tady otravuje. Tak. Jo, musím vyjet nahoru. A zdá se, že to tentokrát přežiju. Jenže já jsem do toho skočil. Aha. To znamená, že se
se odsaď jen tak nedostanou. Když tamhle to teče, tak to asi takhle nějak takhle vykopat. Bych se do toho, bych do toho vystoupil. Pane bože! Víte co? Tohle bude asi nejsnažší. Ne, mě puste ven tady z toho pekla. Zase do nějaký slepý chodby, že jo? Naštěstí ne. Tady to si můžu takhle osvítit, abych to příště nepřehlíd. Venku doufám, že bude hezky. Abych si stihl vyrobit brnění a rovnou skočit na endermeny. No, zdá se, že zatím... Jenže já to stejně nestihnu. Rovnou dva na mě pošlete. Budeš načatej už. Došel mi ten. Přesně v tu nejnevhodnější dobu. Ovce, ty koukáš, co? Tak tě zabiju. Dej sem vlnu. Když to zapadá, dej sem taky vlnu. A ty sem dej taky vlnu. Aha, to musím sem. Vlna. Prkna. Kde jsou ty další vlny? Tady. Tak. Kde je to slunce? Tady z té savany není nic vidět. Teď jsem viděl někde zapadat, ne? No, to mi může být jedno. Sem dám uhlí. A konečně se najím. Bednu tady nemám. Potřebu bednu? Nepotřebu. Kde mám to, tu zahrádku? Jsem viděl zapadat slunce a ono nezapadá. Že by se mi to zdálo. No, můžu se zatím podívat na tu zahrádku. Tam je něco modrýho. To ale nebude ono. No jasně, proč jsem to nezasadil sem? Proč jsem tohle neviděl? Tohle je daleko lepší. Nemusím tady nic. Takhle ne. Jsme tady zničím motiku. Pořádný políčko. Ta motýka je nějaká moc dobrá. No, tak tady to asi neproste, ale to je jedno. Kytku můžu zahodit. Semínka 6. Není moc. Tady bych mohl vyzkoušet, aspoň si to prostej. Ne, neporoste. Už mi to vysvětlili. Bordel tady, vůbec to neudržujou. No, ani nemůžu najít. No, tady to je. Nic moc zatím. Asi jsem byl mimo dosah, když jsem byl dole.
Teď zkultivuju. A konečně už to vypadá k světu. To je vůl, to je takovej vůl. On mi to všechno rozsekal. Ne, tady prostě nemá člověk chvíli klidu. No, aspoň, že si tady můžu v klidu sázet. Už mi to došlo. To jsem neviděl, tohleto. Creeper. Schody, na co mám schody? Aspoň, že mám jídlo. Tak. Znova, co to je? Znova to tady vyrobím. Všechno mi to rozsekávají. Zabíjej mě. Spravedlnost tohleto. Ten meč jim nezapomenu. Uhlí. Už se to dopeklo. Tak, teď dám železo. Přece si to tady nebudu oplocovat. Kvůli creeperům. Já to takhle zhruba opravím. Abych tady do toho nezapadl. Komu tím prospěl? Už jsem zase ve stavu, v jakým jsem byl. Že to tady trochu pokosím, doufám, že to zase nenaštve nějakého creepera. No. Zasadím to. Jasně. Akorát mi to vyšlo. Akorát tohle to jsem rozsekal, tak. Tady ještě jeden. Tak. Tak, kde je to slunce? Protože už začínám být zlej. Už se to tady dělá. To můžu zahodit. No, ale když jsem v tom, tak já si sem taky dám bednu. A to, co bych normálně zahodil, to hodím do bedny. To znamená tohle, tohle, tohle. Tohle si nechám jako zásobu. Šutry, nějaký opracovaný pískovec, vyhlazený pískovec, pískovec. Tam si jenom ten jeden. Sazenice akátu. To je akát. Tak. Tohle je stejně syrový, jak to tady nechám. A. Nejdřív budu stavět tady z toho. Ne, budu stavět tady z toho. To je měkčí. Teďka si vyrobím nějaký klacky. Proč si je vyrábím? Protože chci meč. To ví každej. Tak aspoň nějakej. Kolik tenhle? Plus 5, plus 6, no. Potom brnění. Takže čapku. A ze tří nic nevyrobím. Potom jsou to kalhoty třeba.
si ještě chvíli počkám a radši si to rychle oblíknu, nebo mě zase někdo sejme. Tak a na tohle potřebuji 3, 6, 8. Takže ještě 7. Tady ještě 3. Tady nezapadá slunce nebo co? Zase se mi někam schovalo. Ano, tak ono asi předtím vycházelo. Tak, ještě jeden. Jak to? 3, 6, 7, 8. Aha. Jeden mi unik. Jsem připraven na Endermana.